ça, vraiment. C'est là, c'est. Bo zimně tam tě ještě nevyšli, vodu. Tady na chybu máš spalírně. S jahodovým džusem, ale jako luxusní. Jo, jsme byli taky. To je buď. No hovno, to je jenom, to je ocilovice. Paťo, teda bro, normálně, to je jak dělat tu šmolujicu za labova, vole. Šmoluj. Máš ty dobrý. Víte, že to bylo dobrý? Na tohle, vole. Svičku celou. Hej, Paťo, s kterým mluví? Paťo. Ty, a nahoru, hodně, růže. Pěti ví. Budete pít i ostatní, že ho chudá ještě taky, ne? Já jsem hrál na autoškolu. Co, ležíš, máme vysela, jo. Já si chodím jenom panáka, vole. Z takovýho, že tady budeme rozdělit nějakou kaši. Ale nikdy, vole. Tak se vždycky rozhodne jenom kaša. Rovče, ano, no. Co si o něm myslíš? Jo, co si o něm myslíš? Takový než se zlej. Takový slušný kluk to byl. Aha. Ale kolik let mu bylo, když byl slušný? Jen pojď a dej mu čas. No, no. A zrovna do krku, ne? Jo! Fak? A, vlh, jeden. Co jsi dělal? Říš se tak. Jak jste uhol? Já jsem mu křeba pokořila, aby se oholil. A on si tak takhle utrhne. Máme si spolu. Ivi, dívej, tady je jedno, tady už je druhý, dívej. Už to zase teče, fuj! Fuj! Tady jsem už. Máme si zčítit, Vicky! Vicky, je ostry! Vy, co to si děláš, prdě? Tak, spole. To si děláme, že to nevypíš, ty kurvo. A jestli jo, tak tě vezou do města, vole. Jsi jo. Tě budu pumpovat žalbě, kuče. Fuj, mám to tak vysvěl. Ne, děti, děti, viděl jsem? Málem jsem... Ale má tu hodně dobrou. Když děláš autoškové, máš jen půjč. Ne, tak si půjčuji. Ani půjčuji. To jenom na vypláhnutí, co si já mám slíbený litr a ten potom vypije.